Vítejte v pořadu Popper se Štím! Jediné show svého druhu. Až když uslyšíte tenhle zvuk... Budete hlasovat o tom, co se nám na scéně přihodí. Ať se rozhodnete pro cokoliv, my si musíme říct... Popper se Štím! Dva nové díly ulítlého seriálu Popper se Štím. Začínáme 17. května v 19.30 na Disney Channel.